Už je to delší dobu, kdy jsem naposledy probíral něco, co by se týkalo čistě prvního dílu. Přeci jen Harry Potter a Kámen mudrců je spíše pohádková knížka a většina zapeklitějších věcí se v ději objevuje později. A tak se jen těžko vymýšlí téma, které by stálo za probírání v plnohodnotném videu. Přeci jen jsem ale na něco přišel, a to díky vám, kteří mi tohle téma psali do komentářů. Nedávno jsem totiž zpracoval video, kde jsem se pokusil seřadit vitály podle toho, jak dobře byly chráněny. První díl Harryho Pottera se samozřejmě točí kolem Kamene mudrců, vždyť je to v názvu. A právě jeho zabezpečení bude tématem dnešní Potterovy hodinky. Kámen byl totiž převezen do školy čar a kouzel v Bradavicích právě proto, aby byl ve větší bezpečí než v Gringotově bance, kde se ho konec konců Quirrell pokusil ukrást. A proto ředitel školy Brumbál svolal část učitelského sboru, aby mu pomohla zabezpečit tento vzácný předmět. No a já se tak pokusím seřadit jednotlivé ochrany kamene od té nejslabší po nejsilnější. Doufám, že se vám dnešní video bude líbit a pokud ano, určitě mu dejte like a nezapomeňte dát odběr kanálu Cage Dragon, aby vám neutekla další videa. Kanál můžete podpořit i jinak, a to třeba nákupem merče, který najdete dole v popisku. K dispozici jsou momentálně trička, mikiny a také čepice. Kanál můžete podpořit i pomocí funkce Super díky, anebo členství, které vám mimo jiné zaručí, že videa můžete vidět v týdenním předstihu, nebo alespoň o den dříve, podle toho, kterou kategorii si vyberete. Posuňme se ale zpět k tématu. Vycházet budeme samozřejmě čistě z toho, co se dočteme v knihách. Musíme ale zároveň vnímat to, že to vidíme z pohledu 3 11-letých studentů. Ti logicky mohli mít s některými překážkami větší problémy než Quirrell s Voldemortem na hlavě a ti také místnostmi procházeli před nimi. A já u tohoto videa budu spíše uvažovat tak, jak by jednotlivé překážky měly být složité pro dospělého kouzelníka. Ostatně právě proti těm byla veškerá ochrana koncipována. Asi se nečekalo, že tudy bude procházet skupinka prvňáků. Rozhodně tak nebudu způsob, kterým prošly překážky Harry, Ron a Hermiona, považovat za jediný možný, ale budu spekulovat nad tím, jak jinak by se dala tato překážka překonat pomocí běžných i vzácnějších kouzel. Jediné, co jsem se rozhodl nebrat v úvahu, je, že by měl kouzelník nebo čarodějka rozbíjet stěny, přeměstňovat se, nebo dokázat jiným způsobem překážku úplně obejít, třeba prostě tím, že vyrazí dveře. Budeme zkrátka vycházet z toho, že něco takového není možné a každý musí úkol v dané místnosti dokončit. To ale neznamená, že nemůže použít jiný způsob, jak se k cíli dostat. Pokud bude zachován smysl dané ochrany Kamene mudrců. Očarované klíče. Překážku, kterou připravil profesor Kratiknot, jsem se rozhodl umístit na poslední místo. Proč? V místnosti se v podstatě nenachází žádné jiné nebezpečí, než pád z připraveného koštěte. Komnata je plná létajících klíčů, ovšem jen jeden je ten správný, který odemkne dveře na protější straně místnosti a tím vám umožní pokračovat. Na rozdíl od všech dalších komnat v cestě za kamenem, na vás tady ale nečeká žádné přímé nebezpečí a netlačí vás ani čas. Pokud teda budeme počítat s tím, že nikdo netuší, že tuto cestu podstupujete. Klíče sice ve filmu na Harryho zaútočí, v knize se ale nic takového neděje a dokonce se na košťata posadili i jeho dva kamarádi a klíče chytali společně. Zádrhel je samozřejmě v tom, který z klíčů je správný. Nezdá se ale, že by to bylo nějak zvlášť složité rozklíčovat, protože hlavní trojice to podle vzhledu kliky a dveří dokázala poznat velmi rychle, i když jim to Quirrell ulehčil tím, že klíči zmačkal jeho křídla. I tak bych to ale nepovažoval za obrovskou překážku. Harry byl samozřejmě vynikající chytač a tak s pomocí kamarádů celkem bez problémů klíč chytil. Někdo jiný by s tím ale mohl mít problémy, obzvlášť kdyby na to byl sám. Jenže možností, jak si kouzly pomoct, je v tomto případě mnoho. Samozřejmě nevíme, jakými kouzly Kratiknot klíče zabezpečil, ale nabízí se možnost ho přivolat, použít zaklínadlo, které by klíče ve vzduchu zmrazilo či zpomalilo, nebo je prostě sestřelit ze vzduchu. Tohle všechno navíc lze udělat mnoha zaklínadly. Ve spojení s tím, že vás u této překážky nějak zvlášť netlačí čas, jsem tuto ochranu vyhodnotil zkrátka jako nejslabší. Ďáblovo osidlo. Poté, co se dostanete do padacích dveří, čeká vás volný pád, který zabrzdí rostliny. A to je právě to ďáblovo osidlo. To je samozřejmě nebezpečné a dokáže vás udusit poměrně rychle, obzvlášť když nevíte, jak reagovat. Škrtící rostlina totiž oběť usmrcuje rychleji, pokud sebou hází a vzdoruje silou. Motivuje ji to dotyčného dostat co nejrychleji. Proto je nutné zachovat klid a to je vlastně klíč k úspěchu. Pokud zareagujete včas, vymanit se ze spáru ďáblova osidla nebude zas tak složité.
Pokud zavčasu kouzelník či čarodějka vytasí hůlku, stačí mu totiž základní zaklínadla jako Lumos či Incendio, kterým rostlina nedokáže vzdorovat. Ďáblovo osidlo totiž nesnáší světlo a teplo, což ho ochromí a přirozeně reaguje tak, že svou potenciální oběť propustí, aby se zbavilo toho, co jí ubližuje. Asi už chápete, proč jsem tuto ochranu kamene zařadil takhle nízko. Kouzla, kterými se rostlině můžete ubránit, totiž patří k základním a studenti v Bradavicích jich jsou schopni během několika prvních let. Stejně tak je tato rostlina součástí osnov bylinkářství už v prvním ročníku, takže teoreticky by s ní měl být seznámen kdokoliv, kdo na škole studoval. V podstatě tak za nejsilnější stránku této překážky považuji moment překvapení. Na ďáblovo osidlo totiž každý, kdo by dochodeb za kamenem mudrců vyrazil, dopadne z velké výšky. Navíc se v ten moment ocitne ve tmě, takže se může stát, že si neuvědomí, co se děje, a zjistí to, až když bude příliš pozdě. Pokud ale překoná šok a pochopí, jak se zachovat, bylo by až ostudné nedokázat si s rostlinou poradit. Naopak jsem zohlednil to, že na rozdíl od překážky profesora Kratiknota, nemá kouzelník nebo čarodějka v podstatě jinou variantu, jak se ze situace dostat. I když bude ovládat stovky zaklínadel, stejně musí zareagovat ve vteřině a využít světlo nebo teplo, zkrátka nic jiného ho ze svízelné situace nedostane. Sice existují kouzla, kterými by šlo přeřezat šlahouny či odpálit část rostliny, jelikož není ale člověk přímo sedí, a šlahouny, které by potřeboval řezat ho ovíjí, mohl by si snadněji ublížit, než když zkrátka ozáří světlem celou místnost. Troll. Už jde trochu do tuhého. Souboj s obrovským trolem, který po vás nejspíše půjde hned poté, co si všimne, že jste v místnosti, rozhodně nezní jako něco snadného. Na druhou stranu, učebnice Fantastická zvířata a kde je najít hodnotí troly jako magické tvory, které by měl kompetentní kouzelník zvládnout. Tedy by souboj s ním neměl být takový problém pro většinu kouzelníků, kteří se alespoň trochu věnovali péči o kouzelné tvory. Trolové mají sice obrovskou sílu, to je ale vše, co jejich schopnosti nabízejí. Jsou jinak tupí a je poměrně snadné je zmást. Navíc nedisponují ani zvláštní odolností vůči magii, nebo to alespoň není nikde uvedeno. Respektive, určitě nějakou odolnost mají, ale nezdaleka takovou jako třeba obři nebo draci, které zaklínadly jen těžko odrovnáte, když neznáte jejich slabá místa. Problémem může samozřejmě být to, že se s tímto zlým tvorem nacházíte společně v malé místnosti, tedy prostoru pro manevrování není mnoho. Můžete ale použít de facto kterékoliv zaklínadlo, o kterém si myslíte, že by mělo tvora zneškodnit, nebo zkusit využít svou hlavu a trola zmást. Navíc toto je jediná místnost, kde není jisté, zda je průchod na druhé straně uzavřen a nestačilo by příšeru jen obejít. A i to jsem vzal v úvahu a proto je místnost s trolem na pátém místě. Chloupek. Jen o malý stupínek výše jsem umístil tříhlavého psa Kerbera Chloupka. U něj je trochu problém v tom, že o něm zdaleka nemáme tolik informací jako o trolech. Já o něm tím pádem vždy uvažoval zkrátka jenom jako o psovi bez zvláštních schopností. Tedy samozřejmě, je obrovský a má tři hlavy a je rozhodně nebezpečný, když nevíte jak na něj, ale pořád je to v uvozovkách jenom pes. Poradit si s ním se dá celkem lehce. Stačí mu zahrát na libovolný hudební nástroj a pejsek spinká. Bohužel nic z toho se ve zmíněné učebnici Fantastická zvířata a kde je najít neobjevuje, jelikož informace o tříhlavých psech tam zkrátka úplně chybí. Je také otázka, jestli tohle nebyla jen Chloupkova výsada. Třeba ostatního druhu takoví milovníci hudby nejsou. Pokud ale toto nevíte, nečekává nic lehkého. Troll, i když je velký a silný, má jen dvě ruce. Chloupek vás napadá třema obrovskými tlamami plnými zubů. Navíc je místnost, kde se nachází poměrně malá, nejspíš ještě menší než ta s trolem, což vám situaci příliš neusnadňuje a také se může stát, že i když byste psa nějakým způsobem třeba zabili, tak vám zablokuje průchod, protože nad padacími dveřmi stojí a kdyby je zalehl, no nejsem si úplně jistý, že byste ho snadno posunuli jinam, i když umíte třeba kouzlo Wingardium Leviosa. Opět můžeme jen odhadovat, jaká kouzla by na Chloupka platila. Možná by bylo vhodné ho uspat, případně mu přinést nějakou laskominu a tím vyřešit problém. Ovšem, tady už opravdu spekuluji. Na čtvrté místo jsem ho umístil proto, že je u něj i velké riziko vašeho odhalení. Ať už zvolíte jakoukoliv metodu, není zas tak nepravděpodobné, že pes začne vrčet nebo štěkat, což by samozřejmě ve třetím poschodí bylo krásně slyšet a dost možná by se to doneslo k někomu z učitelů. Rozhodlo pro mě i to, že tento tvor je daleko vzácnější a předpokládám, že o trolech jsou kouzelníci obecně vzdělanější než o tříhlavých psech, což potvrzuje i to, že troly v příběhu zahledneme několikrát, zatímco od času Chloupka další takové zvíře neuvidíme. Šachová partie.
U kouzelnických šachů jsem asi nejvíc váhal, jak vysoko je umístit. Pravidla šachu já sice znám dobře, ale nejsem nijak dobrý hráč a vlastně nedokážu objektivně posoudit, jak náročná partie stála v cestě dál. I když by to ale nebyla extrémně náročná úroveň, přeci jen, zvládnul to student prvního ročníku Ron, pořád musíme brát v úvahu, že i v tomto případě vám hrozí nebezpečí, a to možná nejvíc nečekané. Partie se totiž musíte přímo zúčastnit a nahradit některou z figur. No a pokud uděláte chybu a obětí další výměny bude figura, kterou jste právě vy, z ničeho nic se na vás může vrhnout střelec, dáma, král, pěšec, věžčí, kůň, kteří se vůbec nebudou obtěžovat na vás zaútočit. Figury totiž tu, kterou právě berou, rozbíjejí na kusy. Samozřejmě by se mohlo zdát, že tohle je ve výsledku méně nebezpečné než zvířata, která jsme probrali, anebo než ďáblovo osidlo. Já se ale domnívám, že spojení několika faktorů tady převyšuje pouhé vypořádání se s nebezpečným tvorem a hlavně berme v potaz to, že cílem je postoupit do další komnaty a k tomu potřebujete partii vyhrát. Nebo se dostat na druhou stranu šachovnice. Základním problémem totiž může být už to, že neznáte pravidla této hry. Já to vždy považoval za poměrně základní znalost, ale to mi bylo už mnohokrát vyvráceno, a to i lidmi, u kterých jsem očekával, že pravidla této hry znají. Zase na druhou stranu přemýšlím, že v kouzelnickém světě to může být ještě běžnější, přeci jen čím dalším by se ti kouzelníci tak jako při večerech bavili, ale to už zase jenom spekuluju. No zkrátka, pokud nevíte, jak tuhle hru hrát, můžete se rovnou otočit a vrátit se zpět, což vlastně neplatí u žádné jiné překážky. I když byste nástrahu nějak zvlášť neznali a nevěděli, co dělat, můžete něco zkusit. Co ale, když netušíte, jak se vůbec figury pohybují? Teda samozřejmě, mohlo by vás napadnout zničit figury na hrací ploše a zkrátka pokračovat dál. Jak jsem ale psal, myslím si, že poté by nebylo možné projít dál. No a i kdyby náhodou ano, tak bych očekával, že po útoku by se na vás vrhly všechny figury, které by ještě byly celé. No a spočítejte si, kolik jich na šachovnici je a zkuste odhadnout, jak rychle byste museli vysílat kouzla. No dobře, pravidla znáte a pustíte se do hry. Nemůžete ale tušit, jestli si s partií poradíte. Navíc si myslím, že vás musí hodně zrazovat perspektiva, jelikož hru nevidíte z obvyklého úhlu a pohnout se ze svého pole nemůžete, protože byste tím pohnuli figurou, což samozřejmě nemůžete dělat pokaždé, když byste to potřebovali jen kvůli případnému výhledu. Za mě je tohle zkrátka velmi dobře vytvořená překážka, která by vás asi měla i hodně dlouho zdržet a výrazně zvyšuje šanci, že někdo odhalí, co se v chodbách pod hradem děje, a navíc dokáže celkem vyčerpat mozek, který budete potřebovat hned o několikom nadál. Snapeova hádanka. Severus Snape za mě připravil možná nejoriginálnější překážku. Logická hádanka, která vás může zabít. To zní jako něco, co by si vymyslel zrovna Severus Snape. A tohle je vlastně vše, co potřebujete vědět. Snadno se můžete zabít, ale na druhou stranu, šance, že se to nestane, není zas tak malá. Na stole je 7 lahví, ve 3 je jed, ve 2 kopřivové víno. Jedna vám umožní vrátit se zpět a poslední vám umožní pokračovat. Zapomněl jsem zmínit, že jakmile do místnosti vstoupíte, za vámi i před vámi ve dveřích vyšlehnou plameny, které projdete právě jen, pokud se napijete ze správné lahve. Riziko úmrtí tak tady hrozí rovnou dvěma způsoby. Jedem a uhořením. U lahví ale samozřejmě najdete i pergamen, který vám prozradí, jak zjistit, co se v jednotlivých nádobách nachází. To za mě není zas tak složité rozklíčovat, ale v případě, kdybyste hádanku měli před sebou na gauči, doma v teple, kde vám nic nehrozí. Ale být si jistý, že se nenapiju jedu nebo nevypiju špatnou lahvičku a vyrazím do plamenu, to není hezká představa. Na druhou stranu, opravdu ta hádanka není tak složitá, každá lahev má jinou velikost a nápovědy jsou opravdu přímočaré. Na druhou stranu, logické myšlení není dáno úplně každému a v případě této hádanky i šachu se to prostě může zkrátka projevit. Nakonec jsem se Snapeovou hádanku rozhodl dát na druhé místo i proto, že u ní prostě za mě hrozí nejvyšší riziko smrti ve všech možných překážkách. Jediné, co mě napadá, je, že byste nějakými kouzly mohli ověřit, jestli jed je v této nebo v jiné lahvi. Je také ale otázkou, jak jsou zabezpečené, a předpokládal bych, že Snape zařídil, aby tohle nebylo možné zjistit jinak, než právě způsobem pokus omyl. Zrcadlo z Erisedu. Když o této překážce sám Brumbal prohlásil, že jde o jeden z nejskvělejších nápadů, které kdy měl, tak už to vážně něco znamená. A poslední pastička k zisku kamene byla zkrátka téměř nepřekonatelná. Byla zkrátka postavena na tom, že ten, kdo k zrcadlu přichází, musí chtít kámen najít. Najít, ale ne ho využít. Pokud motivací projít všemi překážkami bylo zlato nebo elixír života, zrcadlo z Erisedu by vás zobrazovalo s vyplněním této touhy, ovšem kámen ze zrcadla by se ve vaší ruce nikdy neocitl.
To samé platilo i pro profesora Quirela, který všechny překážky překonal, ale v zrcadle viděl pouze sebe, jak kámen předává svému pánovi, ale fyzicky ho nebyl schopný získat. Harry naopak toužil kámen získat ne pro své zájmy, ale aby ho nezískal někdo jiný, tedy jeho motivace byla čistá, bez touhy se obohatit nebo získat věčný život. A právě proto se na něj jeho odraz usmál a kámen se tak ocitl v jeho kapse. Rozhodně jde o důmyslný způsob, který by kámen zabezpečil téměř před všemi, kdo by dospěli až na konec chodeb, které ho měli chránit. A vlastně to zafungovalo dokonale. Je to jediná ochrana, kterou nedokázal Quirrell ani Voldemort překonat, proto jí právoplatně patří první místo. Skvělé na tom všem je, že místo vlastně není nijak nebezpečné, ale nepomohou vám v něm kouzla a záleží zkrátka pouze na vaší motivaci, která vás dovedla až na konec této cesty. A tam může skončit tím, jak koukáte do zrcadla, které vám ukazuje váš největší sen, který se ale nesplní právě proto, že si ho hrozně moc přejete. A to je vlastně geniální a hrozně moc se mi to líbí a je to za mě zasloužený vítěz. Tak co? Seřadili byste tento žebříček stejně? Nebo považujete některé ochrany kamene za důmyslnější, nebezpečnější nebo zkrátka lépe vytvořené? Napište mi to dolů do komentáře a už se těším na krásnou diskuzi s vámi. Rozhodně budu rád za návrhy na další témata na videa a budu moc rád, když se třeba u nějakého takového později znovu setkáme na kanále Cage Dragon.